Hledači kovových artefaktů našli v bahně rybníka Dolíška u hranic nejen zajímavé odznaky či historické kladivo, ale také nevybuchlou munici z konce druhé světové války. Svůj nebezpečný nález oznámili. Policie uzavřela od soboty 29. srpna 2015 do nedělního poledne silnici vedoucí po rekonstruované hrázi vodní plochy. Na místo dorazil i starosta hranic Miroslav Picka. Specialisté, pyrotechnici Policie České republiky, kteří přijeli z Teplic, odvezli munici k likvidaci. Jednalo se o výbavu americké armády. K rybníku Dolíška pyrotechnici vyjížděli již několikrát a zdá se, že dno ukrývá ještě mnohá tajemství, která mohou být i po 70 letech od války nebezpečná.